V lednu jsme detekovali na všech platformách zvýšené množství škodlivého kódu. Bezpečnostní specialisté zaznamenali kromě zcela nových strategií útoků i jeden překvapivý návrat. Jaké kybernetické hrozby jsme zaznamenali v prvním měsíci roku 2022? Největší proměnu na poli kybernetických hrozeb zaznamenal operační systém Windows. V lednu jsme nejvíce detekovali staronový password stealer Faraid. Potvrdilo se tak, že hrozbu v podobě dlouhodobě neaktivního škodlivého kódu bychom neměli brát na lehkou váhu. Důvodem útlumu může být vždy vývoj jeho nové, efektivnější varianty. Zatímco v minulých měsících byl nejaktivnějším škodlivým kódem pro Windows Spyware Agent Tesla, v lednu jsme ho detekovali spíše v jiných regionech. V Česku byl tentokrát detekován především Spyware Formbu, který se šířil prostřednictvím nebezpečných příloh pojmenovaných jako nákupní objednávka nebo potvrzení platby. I přesto, že leden nepřinesl v případě zařízení s Androidem žádné velké změny, stálice na české scéně bankovní malware Kerberus tvořil nadpoloviční většinu všech hrozeb. Útočníci k jeho šíření použili například neoficiální aplikace Google Photos, která slouží k prohlížení fotografií v zařízení a jejich sdílení. Mezi nejčastější lednové hrozby pro Android se zařadil také malware Banker App. Ten si získal pozornost hlavně tím, že umí překrýt oficiální přihlašovací okno do bankovní aplikace jeho věrohodnou kopií a tak odcizit nic netušícímu uživateli jeho přihlašovací údaje. V neposlední řadě zmiňme také škodlivý kód, který mířil hlavně na posluchače hudby. Dropper Agent AIG se totiž v lednu vydával například za aplikace MX Player, Music Downloader nebo Reproduktor MX. I uživatelé počítačů od Apple se museli v lednu potýkat se zvýšenou aktivitou Adwareu Pirit a s novinkou v podobě kódu MacSearch. Ten sbírá informace o našem chování na internetu, jako je například povaha stránek, které navštěvujeme, jaký čas na nich trávíme, nebo jaké zboží nakupujeme online. Nezapomeňte! Svá data ochráníte nejlépe pravidelnými aktualizacemi operačního systému i všech programů a aplikací. Hesla uchovávejte zásadně ve správcích hesel, které jsou k šifrovanému uchovávání hesel speciálně vytvořené. Zároveň doporučujeme používat kvalitní bezpečnostní software.